přidal a zatančit si stejně jako zakladatel Big Bandu Melody Brass Patrik Žilák, který tancoval ještě před několika málo sekundami tady po vaší levé straně, tak vám nic a nikdo v tom nebrání. No a kdybyste někdo měl hlad, tak jídlo je napravo a pití je nalevo.
se rozhodl, že dnešní večer vám trošku odhalíme soukromí na Odegrasu. Samozřejmě na našich koncertů a jiných koncertů hovoříme třeba o interpretech, kteří napsali onu a jinou skladbu, ale dnes to bude trošku jiné. Už jsem naznačil to, že kdo s tím chodí, kdo s tím nechodí, jak by s tím chtěl chodit. Teď se podíváme na to, co se stalo s Neodegrazní partou za posledních 15 let. Respektive, jak všechny možné úrazy se jí staly. Jmenovitě Drsný Harry, alias Láďa Novák, zastupitel, měl zlomenou kůstku v ruce. Už se to srovnalo, ale hlava trpí krkem. Tak, druhý na řadě, další, Honzík Petrovický, měl natržený prsní sval. Měl, no, my to víme. Tak, opět Láďa Novák a jeho kýla. Takže absentoval asi měsíc nebo dva, pokud se na to vymlouval. Michal Sura si bodnul řemík do nohy, do levé nohy, do kýla. Ale i přesto, ne jako Láďa Novák chodil hrát a levou nohu teda vynechával na ty více, což je teda možná trošku problém. A proto zaskakovala Jaja Klinčíková, která tu levou nohu hrála místo Michala Sury. Úžasný, já si to nebudu představit. Ale šlo to. To přijde do píle zase Láďa Novák, který mu kočička popádala ruku. Já to vysvětlím, to není tak jednoduchý. Tak. Totiž Láďa všude říkal, že se spálil do kamena. Měl prostě šlic na ruce, to je strašnou popálením do masa. Ale pravda je trošku jiný. U prvomajové noci mu mrouskali pod oknama kočky. On byli tam u řeky a Láďa nejdřív po nich hodil kaštany, to nepůsobilo. Pak koště. A nakonec přišel k velkému arzenálu a chtěl po nich hodit petardu, aby je odehnal. Takhle hází po dětech normálně, to teda učitel, ale nikde to neříkejte. Tak, a tím, že po nich chtěl hodit petardu, ono by mu to skoro i vyšlo. Já myslím, že by se ty kočky lekly a utekly. Ničeho nestačilo uhodit. Takže Láďovi má petarda bouchla v ruce a může být rád, že má jen popalenou ruku. A už jsem to zahodil. Určitě, že jo, Láďo? Tak prý ne. Abych se vrátil k tomu mému předešlému vystoupení, zřejmě dnešní den je 6. kdy Láďa chce odejít z kapely. Tak, další. Tomány. Tomu spadl na hlavu styling box. Naštěstí bez koně, jak už tady nebyl. Ale lízal se z toho hodně dlouho a děkujeme, že jsi tady. Drsný Harry, Láďa Novák. Natržený sval na místě, kde se záda mění v nohu. Dokážete si to představit? Záda a noha a něco mezi. Takže tam. Tak, pak je moje maličkost. Já jsem si udásně urazil obě dvě horní jedničky, následně jsem je spolknul a už nikdy nenašel. Ale mám je nové. A naposled náš zakladatel Patrik Žilák, kterého jeho jedno oko nezůstává suché, když se směje našim jokeům. A protože jsme takhle marodní, proto máme v kapele tolik doktorů a víceméně medicínského personálu. Jmenovitě Michal Hodaný studoval gynekologii a nakonec se z ní praktický lékař, ale není špatný, že? Ordinační hodiny potom dole v přemíkání. Honzík Rytárek, to bych nedoporučoval, abyste se dostali. Je to soudní patolog v Pardubicích,